Zdravím lidi, vítám vás u nového videa a tentokrát to nebude žádná minihra ani tak, ale je to ukázka z PvP serveru PvP Land a jsem tu s Hokamem. Čau čau. A Terkou. Ahoj. A je to teda ukázka, je to Jarův server, je tady majitel teda hlavní a požádal mě, ať mu teda ukážu ten server. Je to i celkem podle mě dobrý server, protože na špatný server bych nedělal, žádnou jako tohle ani reklama prostě tak. A i něco jak ten PvP practice. A moc tu hráčů nehraje, ale to vůbec nevadí, je to celkem dobrý server. Ani to tak je taky poměrně nový, že? No. Tak, co tu mají? Mají tu jenom nějaký adminy. No. A bude to zase takový nějaký ty boje. Jak jsme byli, takže můžeme si zkusit jen tak jako, aby se neřeklo. Takže pojďte bát PvP. Ježíš, se nesmím hýbat, jsem nepěděl. Ani, že si to tam píše. Šartnost 3 a tady je komber s šart nezvědíko, jenže já jsem to fajzer, protože jsem tam mít. Ještě tady je soupeř, ještě, aha, tady ten soupeř, dívej, on má ty hubičky, má fair resit, pojď na to mít. Já nemůžu kombra si vzít. Já si vezmu tu... Můžeš, ano, ti dávám, jenom. On si to vlastně nezmíní ten, Ne, fightera si nemůžu vzít. To já jsem od nějakého VIPčka. Ne, já ho mám, normálně. Tak ty jsi ta youtuberka. Tak to jsem měl předtím, že jo. Tak jo, můžeme jít. Tak je dosaživací boj a pak třeba vyzvu každého hráče pojedu a dáme si ten boj. Jinak počítám si vám tady killy, takže já mám třeba 16 killů, teda 8 killů a bude to po dvou, jo. Teď... Jak to, že vy máte fire resist spoušň a já to nemám? Tady máš soupra, jsem ti říkal. My jsme ti lepší. Soupra, fighter. Kombat. Jo. Takže si to můžete samozřejmě zkusit, na tom serveru IP máte v popisku videa, je to na verzi 1.7.5. A můžeme jít tam, po té čtvrtě všem, prostě fajty, zase doma to. Nepij to, Zrko, mě nervozníš. Takže mi něco naběhlo, tyjo. Ten? Já jsem vám skočil, to bylo já můžu hned, protože jako, mi jde Zrka, půl se doby bije chtěl nějaký ten vání, takže to... Ne. Pojď na potarce, Jakule. Zničíme všechno. Ne, nejdete. Všechno zabím všechny, co má nohy a hlavu. Rpo, tady člověk nevodil čopr, tak se mi celkem dařilo, vidíš? Ale ne. Od všeho. Já budu po hlavní advince. To je... Což je jako? Asi. To je jako? Ne, tak se mluvám. Já hlavně jako. Ale ty je zabít. Já si zase přes ten ohyn... Takže mě healuješ jako? To tady pomůže. Pokud zabiju Terku, tak jsem se překonal. Ne! Ne! A po mě jde nějaký hlavní? To jsem měl asi z toho soupera, nebo co to je. Tak. Pokáme! Kame! Frik! Jediné, co mi to celkem vadí, je, že když si naklikáte ty hilky, tak se vám ty hilky zmizí zpátky do inventáře. Ale to jediné, jak se zatím řešili, jsem viděl na Kohim. Nikde jinde jsem to nějak neviděl. Ode po mě! A to je pomocný! Aha, ale nej to je on, teď říkáš mi, že zase to je i něco jinýho. Ko? A mě nechce, v klidu. Ne, to je to, pane. Vy jste tří, to není vlastně nic per to, co? A mám po mě tady nějaký sky shard, pojďte mi pomoct. Tak mám, ale mám inventáři. Tak umři. Jo. No, co no. Tak teď budou nějaký ze třech bojů, to video je trošku kratší, protože fakt tady moc co ukazovat není. Zatím, určitě to bude možná i víc. Takže se můžete se tady jak to vypadne do budoucna. A hlavně by mě hlavně je to ten jaja. To není ta jaja. Co, kame? To není ta jaja. Ten. Ne, to je ten. Tak a teď možná ty doby jít nějaký setřík z nějakých random bojů. Já jsem ještě neumřel. Jak to bylo na těch minulých. Takže těch a uvidíme se příštího videa. A co bude příští video, to jsem teď chtěl říct, ale nevím to. Jako ty socka. Takže těch.